Zajímavou událost hostilo v pátek 12. února Městské muzeum ve Stříbře. Svoji knihu s názvem Vostrá pohoda tady slavnostně pokřtil tamní scifista Jan Vavřička. Je to první samostatná knížka, kde jsou jenom moje povídky. Předtím samozřejmě vyšlo pár knih, ale ty vyšly jenom v malé edici Městské knihovny v Plzni. A tohle je taková první oficiální. Vždycky jsem chtěl napsat něco, co by překvapilo čtenáře a nemám rád příběhy, kdy dopředu víte, jak to skončí. A to mě motivovalo právě k tomu, abych napsal něco svého a ty čtenáře překvapil. Do knihy se prý autor snažil vybrat skutečně to nejlepší, co doposud vytvořil. Čtenář se může těšit na celkem 13 povídek. Jan Vavřička zároveň prozradil, že každá povídka je skutečně samostatný příběh s vlastní zápletkou a hlavními postavami. Jedno pojítko však mezi nimi přesto je. Společného si myslím mají to, že mají překvapivý závěr, že snad čtenář neuhádne, co se stane na konci. Součástí knihy jsou také ilustrace, jejichž výstava byla součástí slavnostního křtu. Vytvořil je Petr Šrédl z Boru. Zajímalo nás, zda už na nějaké knize, co by ilustrátor v minulosti pracoval. Ne, to je právě moje první knížka, takže jsem se na to těšil. S Janem Vavřičkou se znají už dlouho, spolupráce začala zhruba před 3 lety na jednom ze školních srazů. Tam jsme se dali do řeči a teď v podstatě já už jsem věděl, že Honza píše a Honza věděl, že já maluju a tak jsme se bavili a vzniknul ten nápad, že bychom mohli udělat knížku. Ta spolupráce byla hodně dobrá a ty obrázky, jak můžete vidět kolem, vždycky vystihují moment z té povídky a je to úžasná věc. Jaký by to byl křest bez kmotra? Tím se stal starosta Stříbra a senátor Miroslav Nenutil. Mám přečteny asi 2/3 těch povídek a ten titul je skutečně výstižný, Vostrá pohoda. Povídky jsou podle kmotra a zároveň jednoho z prvních čtenářů skutečně plné pohody, někdy ale až pohody burcující. Právě proto jsou čtivé. Honza mi tady napsal věnování jako pro radost a myslím, že tu radost fakt přinášejí. Jak už zaznělo, Vostrá pohoda je v podstatě prvotinou Jana Vavřičky. Samozřejmě, že v budoucnu by rád vydal i další knihy, žánr je jasný už nyní, opět to bude sci-fi. Toho už se nikdy nezbavím. Vždycky to budou sci-fi povídky, akční anebo fantasy, to znamená trošku magie.